vítáme u nového videa a kdo nás sledujete poprvé a ještě nás neznáte, já jsem Kája a tady to je moje Fanny. Tady v tom videu bychom se rádi zaměřili na téma psí drápky, protože to je jedno z důležitých témat v psím životě a rozhodně by nemělo být opomenuto. I když jsou plemena, u kterých se nemusí na ty drápky dbát, tak jako třeba u těch menších, protože u větších plemen se ty drápky většinou obrušují přirozeně pomocí chůze, běhu, tou zátěží, ale u malých plemen, která jsou opravdu malá, jsou lehká, tak tam je opravdu potřeba na ty drápky dávat pozor, dbát na ně a minimálně jednou za týden až jednou za 14 dnů je ostříhat. Já mám teda plemeno Border Collie a u té už ty drápky nemusím stříhat, protože se obrušují přirozeně. Akorát jediný dva drápky, které musíme stříhat, tak jsou palce na náhrudních končetinách. Správná délka toho drápku by měla vypadat tak, že pejsek stojí a drápky se nedotýkají země. Proč bychom se měli vůbec o ty drápky starat a jaký to má účel pro toho pejska? Tak je to rozhodně to, že snižuje možnost jakéhokoliv úrazu, ať už od zlomení drápku, vylomení drápku, ale můžeme dojít až k vykloubení celého prstu. Další je nesprávný styl chůze, kdy už by se těma drápkama vlastně dotýkal té země, bylo by mu to nepříjemné a tak by divně našlapoval a vlastně by se ničil tu jeho přirozenou chůzi. A má to dopad na celý jeho pohybový aparát. Pak rozhodně při trénování, kdy trénujeme různé skočky, ať už na záda, odrazy od těla, skok do náruče, nejsme od pejska tolik doškrábení, určitě to všichni známe, kdo tady to trénujeme, že jsme pak poškrábení a tady tím můžeme pomoct i sami sobě. Jak vůbec ten drápek vypadá? Skládá se ze tří částí, je to rohovka, škára a dren. Rohovka je vlastně to, co vidíme na první pohled. Je to zaoblený toulec, který na něj se vlastně můžeme šáhnout a ten prostě vidíme hned na první dobrou, když se na ten drápek podíváme. Pod rohovkou je schována škára, která vlastně drží v uvozovkách v takovém obalu ten dren. A dren je živá část, do kterého, když střihneme, tak začne krvácet. Takže to už je pro nás znamení, že jsme střihli hodně a že bychom měli trošičku ubrat. Samozřejmě už ten drápek ustřižený nedáme zpátky, ale můžeme si dát pozor u jiných drápků. A čím vůbec ty drápky stříhat, tak na trhu těch produktů máme spousta. Štípačky, gilotiny, elektrické pilníky. A je na vás, co vám bude vyhovovat, s čím vy budete v pohodě, tak abyste toho pejska mohli stříhat, abyste se s tím nebáli pracovat hlavně. Takže je důležitý, podle mě, abyste si vybrali to, co vám bude sympatický, abyste se opravdu s tím nebáli nějak pracovat. Já teda tady mám položený klasický štípačky, co používám a není v tom žádná věda, jako klasický nožky. Tak, já vám tady ukazuju Fanny drápky, jak vypadají, když jsou přirozeně obroušený. A každopádně dren poznáme podle toho, že už vidíme pod drápkem růžovou barvičku. To znamená, že tam je ta živá část a do té už stříhat nesmíme. Budeme rádi za jakýkoliv komentář, za like a určitě budeme rádi za odběr. Dělá nám radost každý odběr a jsme za to neskutečně rádi. A budeme se teda těšit na další video a budeme rádi, když se s vámi zase u příštího videa potkáme. Tak se mějte pěkně, užívejte
a mějte se, ahoj! Jo, a co jsem chtěla říct, že myslím si, že tady v tom videu jste si mohli Faniu užít úplně nejvíc, co jste kdy mohli, krom teda nějakých těch psích triků, protože tam pracovala, ale tady už teda si pomalu zvyká i na tu kameru a na ten stativ a už tady vydržela i před tou kamerou ležet, když teďka leží, ani nevím, jestli je v záběru, ale takový, myslím si, že tak tři čtvrtě videa tam bude v záběru a myslím si, že asi ji můžete užít úplně naplno a tak no. Tak to jsem chtěla říct jenom závěrem, tak teď už se mějte, čau.